Tě nedala, vej? Ty tě posrala z toho už. To bude spát asi. To bude spát. Marko, tak asi na noc budeš... Marko, dej to škeco do hajzlu. A nebo ti ho rozerve, jedno z toho. S těma drápama. Hlavně tohle. Je to kočka. Který snímá viny mnoho. A jí drápy stříhat nemůžu. Já vím. Kouřenou chladíte. Kde najdeš Živinka teďka má. po všem široše. Není vysvětlovat. Jezus, třeba. Které roste zahrádce. Tam za bránou nad Vršníkem. Matku má. Tam za bránou nad Vršníkem. Na tom sloupu se hřebíkem. Ale kolik stojí ty, ten Ariel, takový ty malý ty, jak to ukazují v té reklamě v té vedence. Netuším, možná 200. A s tebou se děd šíval. Já se tě jenom ptám, jestli to náhodou nevíš. Čarova doši do skonání. Že mě zrádně mluvíval. Pak tady nějaký ten tekutý Ariel na tisku nebudu muset to. A co necháš svojí matce? Ještě To nepáčíš milovala nebo co? sladce. A se tě chodí. Tak to chci vidět v těch šedových teda. A co se podívám. Jak je na co? No na to Martine. Ty říkáš půl šestý. Půl šestý, to jsem malý zvědavá. Dítě 5. No, půl hodiny. Pod na písně. No, oni odvezli babičku, já nepřijdu. Už to někdy udělal. Jo, když tady byl ten Jirka. Právě, že jo, vidíš, tak to... A ona ten pátek, jak jsme to slavili, tak byla do kolika. Ty pátek. Tady. To neslavilo. Počkej, a co to tady dělá? Mě nepřijel ten pátek. Ty mě psala, jestli nemůžu přijet. Když jo, ale ona by to nepřišla ani. Tak proto ti říkám, že bych se ani nedivila. Jo, takhle. Celou dobu. Protože já už to u ní znám tohleto. Toč se a vrč, můj kolovrátku. Ejhle, adventuješ na krátku. Ano jo, čemu já se divím. Vždyť je to blíženec. No a co? No a to oni ty tvoři to dělají, víš. Cože komu dobrého neseš Jo. na památku? Hospodáři No a co? štědrovku, kravám po No. výslužce, koho Oni něco slíbějí, pak to nedodržují. o družce. Teď nám neví, Bibo. Teď nám neví, Bibusko. Hojí, já Ty by si skončila, kdybychom si tě nevzali, člověče.